Říká se, že největší štěstí přináší dárky dávat, ne je dostávat. A kdo je štědřejší než lišaj? Lišaj. Díky svému mirákulu může lišaj darovat každý den superschopnost někomu, kdo to měl v životě těžké. Vyšle jednoho ze svých malých motýlků, kterým se říká Akumi, aby našli toho, kdo je v nouzi a udělili mu schopnosti, které mohou změnit jeho život. A pak je lišaj pověřuje nelítostným bojem s Beruškou a Černým kocourem, svým služebníkům přikazuje ukrást Mirákula, aby se mohl stát všemocným pánem tvoření a ničení a díky tomu vládnout světu. Ale jde o to, že je štědrý. Je ohromně štědrý. Proto je lišajova štědrost na 9. příčce v seznamu 10 nejlepších schopností v kouzelné Berušce a Černém kocourovi.